večer. Věděl jsem, že do Uherského hradiště, ale netušil jsem, že tady dole bude zavřená hospoda, tak jsem musel schánět skleničku jinde. Bude to rekvizita, s kterou já se tady nějakým způsobem potknu, ale netušil jsem, že mnoho mých kolegů bude dělat také mince. Takže ukážu jenom takovou krátkou ukázku tady pro přítele, že kouzelník, jak dostane do ruky mince, tak je král, že? No, mám, vy na to možná nevidíte, ale to je jedno. Takže, ne, já to ukážu tak, aby to bylo vidět. Já tady mám skutečně tři mince, takhle, a tu skleničku. Na to, aby tady jste to viděli skrz karty, já to skrz karty dělat nebudu, protože taková je věc ruční manipulace, když vezmu takhle tu jednu minci a vezmu tu skleničku, tak dále. Počkejte, to já jsem nestačil tady. No nic, to byla jenom taková rychlovka, takže musíme to ještě jednou. Mám tady tři mince, jedna je tady vevnitř, no a dvě mám tady v ruce. Takže prosím vás, dávejte pozor, tam dám tu jednu a... No už jsou tady teda opravdu skutečně tři mince, tak jak je to jeden, dva a tady je ta třetí. Takže teďka, jak se vyrovnat s tou třetí, říkají odborníci. Já to zkusím tak, jak to bude. Opravdu jsou tady jenom tři mince. Aby to byla nějaká ukázka, já jsem tam u kolegy viděl krásný prsten, takže tohle to jsou skutečně stříbrné dolary, prosím vás. Takže to jsou zárukou toho, že ten prsten bych vrátil. Byl byste tak laskav, pane kolego, že byste mi ten prsten půjčil? To jenom pro lepší ukázku toho, posaďte se, spolehněte se, že se s ním nic nestane. A protože kouzelníci to znají, a jak jsem říkal, tady je to tak, že toho mnoho vidět není, tak já to zkusím. Podívejte se, tady je to krásně takhle. Vidíte to pěkně a já si udělám ještě pohodlí s tím, že takhle si to... Co říkáte, že ty $3 je málo? Tak já se podívám, jestli tady třeba ještě... Moment. Jo, tady mám ten čtvrtý. Tak. Takže, prosím vás, $4 to jistě vyváží. Ano. Takže uděláme to 1, 2, 3, 4. Ano. Tak. 1, 2, 3. 4 takhle dám na ruku a ten prsten k tomu, jo, vyvažuje to. Ale my to musíme udělat kouzelnicky. Takže $4, 1, 2. Omlouvám se. Je to příliš nakloněné, ale možná, že to bylo úmyslně. Teďka ten prsten dáme takhle nahoru, fouknem na to. Hele. A už jsou tu 3 a jsem $1 je s prstenem, koukejte na to. Takže uděláme tak, tak, 1, 2, 3, hop. Už nám to neujíždí. $2 prsten, $2 na straně. 1, 2, krásně to funguje. 1, 2. Prstínek nahoru, 1, 2 do pravé ruky, hop, $3, 1, krásně. Už by to stálo za potlesk, ale jeden, dva, tři, ten prsten nahoru, no a s tím posledním musíme udělat nějaké opravdu kouzlo, aby to bylo viditelné. Hop! Skutečně jsou tady 1, 2, 3, 4.
$4 a tady ten jeden zlatý prsten, který vracím na zpátek. Bylo to maličké kouzlo jenom s věncemi. No a protože jsem tady viděl kytaru, tak jsem říkal, co kdybychom to trošku zjemnili, zlehčili. Podívejte se. Já jsem kdysi vystupovával v černém a ta kytara přijde tady k mání. No tak to zkusíme, že i pro porotu. Černý měl šat a tváře vede, mluvil jako když kočka přede. Každý z nás však to ví, jazusper, že v krajkovém rukávu má Deringer. Ve všech krčmách u velké řeky znali ho všichni už dlouhé věky, která kráno zýval na břeh, když se díval a svou písničku zpíval. Usměj se, kárová dáma, křížový král se mračí, štěstí nechodívá samu, tu svůla se na něj tlačí. Srdcové, co je štěstí, mít esa čtyři je sen, jak přijde sama piková dáma, začíná nešťastnej den. Jak přijde sama piková dáma, začíná nešťastnej den. Večer mu úsměv sedl na rty, když bledou rukou chystal karty, zakýval na štěstí jazhosper a v rukávu ukryl ten svůj Deringer. To štěstí při něm to bylo stále, když měl vždy eso na tvýho krále. Jak soupeř zakleje, že mu list nepřeje, on si svou píseň pěje. Usměj se, kárová dáma, křížový král se mračí, štěstí nechodívá samo, smůla se na něj tlačí. Srdcové eso je štěstí, mít esa čtyři je sen, jak přijde sama byková dáma, začíná nešťastnej den. Jak půjde sama piková ráma, začíná nešťastnej den. Děkujeme, na tím těho tím děkujeme, teda kajíte.